Zdravím vás, přátelé, já jsem Farky a vítejte u dnešního videa, ve kterém si řekneme pár zajímavostí o Nobelovy ceně. Jdeme na to! Všichni asi Nobelovu cenu znáte, takže jen ve zkratce, jedná se o každoročně udělovanou cenu za přínos lidské společnosti. Obory, za které můžete tuto cenu získat, jsou fyzika, chemie, fyziologie či lékařství, literatura a mír. Ještě se uděluje cena Švédské národní banky, která je označována za Nobelovu cenu ekonomie. Toto však není skutečná Nobelova cena. Alfred Nobel je znám jako vynálezce dynamitu, díky kterému získal nesmírné bohatství. To pak ve své závěti odkázal nadaci, ze které jsou vypláceny finanční dary laureátům. Pokud byste obdrželi toto ocenění, dostali byste zlatou minci v hodnotě 200 000 korun či 8 000 euro. Zároveň byste pak od nadace ještě dostali diplom a finanční odměnu ve výši 19,5 milionů korun či 770 000 euro. Možná vás teďka napadla otázka, jak to, že této nadaci nedochází peníze. Díky vysoké částce z dědictví se podařilo pomocí úroků získat dostatečné množství peněz na to, aby pokryly tyto finanční dary. Poslední dobou se však tyto úroky snižují, takže se snižuje i finanční odměna. Proč byla nadace založena? Zatím to stojí jeden zajímavý příběh. Když roku 1888 zemřel Alfredův bratr, média mylně vydávala zprávy o Alfredovi s nadpisy jako zemřel vynálezce smrti. Dynamit byl totiž prodáván armádě. Toto se mu samozřejmě nelíbilo a tak založil nadaci, která by oslavovala lidi s pozitivním přínosem společnosti. První cena byla udělena až roku 1901, tedy 3 roky po Nobelovi smrti. Toto zpoždění bylo způsobeno pozůstalými, kteří se nechtěli smířit se závětí a chtěli získat alespoň malou část peněz. Na zlaté minci se nachází portrét Alfreda Nobela, rok jeho narození a smrti v latině, jeden ze dvou motivů, ke kterým patří 2 různé latinské texty a jméno držitele ceny. Laureáti při ceremoniálu nesmějí mluvit spatra. Svůj projev v textové podobě musí odevzdat nejpozději 24 hodin před vlastním obřadem. Je to proto, aby mohl být tento text přeložen pro krále do švédštiny. Jednu cenu mohou sdílet maximálně 3 lidé. Ceny jsou předávány švédským králem na slavnostním večeru ve Stockholmu. Pouze cena míru je v ten samý den předávána v Oslu. Jména laureátů jsou zveřejněna několik měsíců dopředu. Může se totiž stát, že některý z nominovaných tuto cenu odmítne. Svou cenu odmítl existencialista Jean-Paul Sartre a vietnamský vůdce Lê Duc To. Nejmladším nositelem je bojovnice za lidská práva, která si svou cenu převzala roku 2014 ve svých 17 letech. Nejstarším je pak americký matematik, který byl oceněn ve svých 90 letech. Průměrný věk laureátů ve všech kategoriích je 59 let. Českými držiteli této prestižní ceny jsou Jaroslav Hejrovský za chemii a Jaroslav Seifert za literaturu. Pokud tuto cenu získáte, chovejte se slušně. Nobelova cena totiž může být odebrána a to až 3 roky nazpět. Přátelé, já doufám, že sledováním dnešního videa jste se opět přiučili něco nového a vy všichni, kteří brečíte, že už bych se měl oholit, tak nebojte, po tomhle videu se jdu opravdu oholit. Mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau!